Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa z Minecraft série, jelikož se mě ty replaye minule přeházely, tak to bude teďka zase trochu nahodilé, ještě mám jednu jednu sérii videí a pak už bude na Filipově serveru zase natáčení, tak, ale o tom vám řeknu později, tak jdem na to. Počkej, Borane, počkej. Stoj na místě, nemusíš chodit. Ale sundej si tu elytru, teď ti to buguje. To je konina. Koukám, že to trochu nefunguje někdy, jo. Víš, jaká to bude prdel, až tady bude jezdit ten villager furt dokola. Jo, tak tohle, co jsi chtěl na villagera udělat? Jo, tady je ten písek na ten... Jo. Tak to funguje to? Jo, já chci zkusit. Myslím, ten co... Já nevím, jak se dělá ten druhý, že ti to nese dolů. No já si normálně udělám paraci. Víš se, to by tě mělo normálně nosit dolů, ten blok. No. Raša. Proč mají ty villagery tý bedně vždycky kaktus? Jsem nikdy nepochopil. Víš, jak kaktus je k jídlu? No asi u nich jo, když ho tam mají. Ty vole! To prdele! Jsem umřel. Jsteš bez věcí. Ale já vím, kde jsou přesně. Já vím, kde přesně jsou. Minus 69, že jo? Jo. Mělo by to tak být. 69... Je fej. 10... 70... Co? Jseš tam? Ne. Já jsem se portnul pod hlínu. Koho jsem našel tu svítící chobotnici? Takže to bude 65 nejspíš. No tak... Se vykopeš, no. On to nezapálí, já tomu nevěřím. Já jo. Já tomu nevěřím, že odbouchne santový barák. Ale já jo, on je celo schopný. Není, on je žalud. Já na něj budu koukat z dálky. Tady já nemůžu, aby mě zabil. No pro tebe, když máš všude bordel. Ne, ale já se snažím udržovat pořádek. To bych neřekl. No, tak sice mi to moc nejde, ale jako snažím se. No lidé jsem tady, jako se narazí, že je bordel do jedné čestky. Jo. Můžu. Který zabiju. Takže já se teďka na někoho dívám tady na spodu. Tak to je banán asi. To je asi banán. A jak mám teďka sejít dolů, mě řekni. Po schodech. Žádné schody nejsou. Ty vole! Ach jo. Nechceš jít v Ročovanově věci a jít toto? Portnout se za ním domů, když chceš jít domů. Protože skoro nic neměla, který nic domů není. Ona je podle mě to nahoře. Já to mám nahoře úplně, já si pro to jdu. Zase používáš cheaty, čili ne. Jak cheaty? Protože já se chtěl jít pro věci, chápeš? Jo, tady je má. Jít van líta, tvůj.
Tak. Jo, mám to, dobré. Tyhle ten Vecislav je kokot, on tam naspawnoval nějakou sračku. Co? 42 ender tyčí, mňam. Nechci dom, mně se to nelíbí. Tak dobrá, pane. jak to tam čutá, ne, prostě, ach jo. Jeden mistr řekl, tak kolik chceš bodů a asi tři mistři prostě napsal rovnou 20-20 bodů a prostě jsme tam kecali. No. Já mám hrozně v pohodě mistr. Tak když tam si dal tu whisky, vole, tak why not? A jakou, že jsi tam dal? Ale já. Whiskovku nějakou, ne? Nebo co jsi říkal? No, tu amorku. Oj. To a Marka taková sračka, ty, že to vůbec ještě někdo... Ale přijde. Tak mistry to potěší, chlast jako chlast, víš co? Oni mají rádi. Tak to no, je právě, něco jiného. No, je to když... něco jako chutná. Tak. Vlbče skurvenej, ty taky nic počem, vole, počem, ty vůbec mi do prdele. Jau. Falkovo, já to zmrdím, vole. Oni se mi prostě prokopej z hůru do baráku, aby zjistili, že... Já nemůžu za to, kurva, já jsem krtek. Zmrdí skurvený. Já nemůžu za to, já jsem krtek. Já přemýšlím, že já se taky začnu krtkovat. Čurát, ty vole, ale ranky mi jedou 80%, si děláš prdel. No to je normální, když máš Minecraft. Počkej, kdo je? Ne, tak jako vám ještě zaplý Google. Tady vidím, kde mám peníze. To jsou mě, mám emeraldy. Mám emeraldy, výborně. Vy jste smrdí. Jaký smrdí. A nebych do tady na mě řve. Cink, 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 cink. Vole, smrde skurvenej. Ty kluta byl ten kopr. Hej, ty smrde jeden. Brčele, nechoď ke mně. Sakra, banáne, co tu děláš? Au! Banáne, co tady děláš, ty vole, já se chcem... Ne, ty vole, dám to, někde. Ty vole, to hraje. Proč mi tady zase stavíš cobblestone? Cobblestone je mňamka. Má někdo enchant? Ej, na brle! Co je, já nic nemám u sebe. Vypadni! Vypadni, hej, fakt ho tam nechte, ty vole.